Slovácké bičové léto s Apexem. Pan inženýr Josef Beneš, prezident asociace Beach volejbalu Českého volejbalového svazu. To je to modré triko. Vedle Mirek Vicudilík, jeden z organizátorů, ano. Bílé triko, černé triko, červená čepice, Marek Pochylí. Markéta Tyčnová a Michal Michajlec. Patří to místo v písku. Na třetím místě Barbora Hermanová a Filip Hanák. A takže to i s výstupem na třetí stupínek Vendula Haragová a David Erman. Domácí naděje. Tohleto starý dotáhl na pevnu, na krásné stříbrné místo. Dámy a pánové, number one tohoto ročníku jsou Michal Provazník a Šárka Nakládalová. Toto jsou nejlepší čtyři dvojice v kategorii mixů ve čtvrtém ročníku turnaje s počtovní spovitelnou do finále. Ještě pozování pro fotografy, kameramany a další majitele záznamových zařízení, které umí ukládat Michaela Holistová a Romana Elbová. To je čtvrtá nejlepší dvojice, která se tady v celém ročníku prezentovala a ve finále v Uherském Hradišti, to bylo tedy těsně pod bednu, Lenka Paulová a Petra Eliášová. V roce na čtvrtém místě hrála v tomto turnaji za Moravskoslezský kraj, pak Lenka s Petrou hráli za kraj Středočeský. Pojďme se podívat na druhé místo. Tady po předcházejícím urputném boji skončili domácí Eva Kristová a Vendula Haragová. Zvedli brankář z Zlínského kraje a dotáhli ho až na stříbrnou příčku. Když Vendulu už to pravda táhlo až nahoru, zatím to ještě nešlo. První příčku půjdou Šárka Nakládalová a Barbora Hermanová. A po zásluze sklízím váš potlesk, protože skutečně tady předvedli skvělý beach volejbal, stejně jako všechny jejich soupeřky, které ale zůstaly stupně pod nimi. Třeba do regionu České republiky pukne malé finále v kategorii mužů a pozor, už se stříká. Ve 14.45. Na čtvrtém místě v tomto ročníku tohoto skvělého turnaje se umístila dvojice Tomášů, kteří přijeli reprezentovat kraj Praha, Tomáš Hrdý a Tomáš Můží. A nám se z toho počula střecha samou radostí. Třetí místo pro tento ročník turnaje s poštovní spořitelnou do finále pro sebe získali Jihočeši Petr Michálek a Lukáš Dvořák.
byli třetí na bedně, tak na druhém místě skončila dvojce ve složení Michal Růčka a Miroslav Svoboda. Zástupci Zlínského kraje. Jak se sluší a patří na finále třísetová bitva. Na první místo poprosím dvojici, která tady zvedala ze sedadel úplně všechny po celou dobu. Filip Hana, Michal Provazník za Olomoucký kraj. Je samozřejmě stupeň nejvyšší věcné dary, zlaté medaile, 7000 korun a přímý postup na mistrovství České republiky. Tak toto jsou čtyři nejlepší týmy, které se nám dnes představily tady na kurtech. Na Masarykově náměstí odehrát jednu soutěž. Přátelé, už se stříkají šampáňo, já musím poděkovat Vašku Říkovi za to, že mě půjčil mikrofon, že jsem si mohl tady jenom s vámi to vykládat, takže ještě jednou tleskáme si my všichni dohromady. Vyštám toho, máme tady ještě několik, jeden rest v podobě Thank you.